Taky lidi, vítáme vás u dnešního videa. A dneska to bude koukání na nějakýho youtubera, ještě nevíme jakýho, ale koukneme se. Tak, tady je Ryder, tak se koukneme, co udělal za video. Měl převzít otěže rodinného statku. Už natrvalo? Jo, doufám. Ale Tak. Ahoj lidi, kdo si stěžujete, že vám nechodí upozornění a s tím já bohužel nic neudělám. Ale vy můžete. Zkuste si odhlásit odběr a znovu přihlásit, anebo zkuste odškrtnout zvoneček a znovu zaškrtnout. No, snad vám to pomůže. Pamatujete si ty časy, když jste přišli domů ze školy a pustili jste si svůj oblíbený Tycoon? Bylo to někdy v roce 2017 až 2020 a prostě jste hráli. Pustím vám jednoho takovýho blázna. Pojďme další melouníky. Tak a ještě potřebujeme nějaký peníze, takže počkat. Dobrý, máme dalších 57 000. Puste mě, jak chci melouny. Tak jo, bum. A ještě další, jo? Aha, to už si můžeme koupit jenom za robusy. Tak tyhle časy jsou už dávno pryč. Jo, je mi to líto. Ale díky téhle hře si to můžeme spolu připomenout. Podle obrázku si můžete všimnout, že se tam budou dít hodně divné věci. Načítá se to? Máme nové intro. Tak to si necháme, ne, celý. Ty kráso, hudba, ale hlasitá. Omlouvám se. Dáme to takhle. I tak je to docela hlasitý. Krása. Stromy z roku 2017. Chábři tady pijou. Ty kráso, vypadá to cool. OK. Tamhle si hází, že jo, s jabkem, nebo co to je, nějaký míček. A nic se neděje. Aha. Já jsem blbec, já jsem koukal celou dobu, já jsem měl myš totiž na druhém monitoru. Skvělý. Proč to je tak hlasitý ta hudba? Trochu jsem to stlumil lidi, tohle je asi náš barák a... Jdeme dovnitř. Tohle je asi naše žena. Kam jde, sakra, proč odchází? Miss Noob, ahoj zlatíčko, vítej zpátky. Byl jsi pryč celý den, ráda tě vidím. Venku se stmívá, takže naše žena půjde do postele. A prý nás překvapí. Tak to se těším do postele, pojďme se podívat, co se tady děje. Jako máme tady ovladač. Ale bílá obrazovka. Počkej. Černá obraz. Zase. Jiný program zkusím. To nefunguje. Tak já to vypínám. Máme tady krásný stůl se židlem a můžu Tak zhasnout. se to vypně. Tak já všude zhasnu, protože nás čeká překvapení nahoře. A jdeme, hurá za ženou. Tady zhasnu. Co to je? Možná bych měl jít ještě na záchod. OK. Nejde to. Zhasnu. To je sakračí pokoj. My máme dítě. Žena vypadá... že nežije. Hej, ženo, tak si k ní lehnem, ona asi s námi nechce mluvit dneska. Ona mě nalákala jenom do postele. Co je to za zvuk? Počkat, proč já jsem ta žena? Najednou, co to má znamenat? Halo? Já nechci ovládat ženu. Ale dobře. Jdeme ven se podívat. To nebylo hezký vůbec. Moje žena už není žena. Co mám sakra dělat teďka? Ani rozsvítit tady nemůžu. Počkat. On chodí dole. Ne, on jde nahoru. Zavírám dveře. Prosím, můžu rozsvítit? Nejde to rozsvítit? Zavřel jsem. To musí být v pohodě. Já nevím, co mám dělat jako teďka. Odejde, doufám, pryč, že jo? Jdeme dolů. Teď rychle, běž, pryč. Sakra, tady je žena. Utekli jsme, dobrý.
Ty vole, všichni v sousedství byli zavražděni. A my jsme utekli tady s tady tím letounem, jo. Počkat, oni vyvolali nějakýho démona. Tak to je skvělý, my jdem za démonem. My jsme poslední naděje teďka, my jakoby odcestujeme na nějaký island a tam budeme určitě hrát ten Tycoon, že jo? Je to tak. Průměrný Tycoon. Máme si vybrat Tycoon, jaký chceme, já nevím, co chci, co je dobrý tady. Block Smart. Dáme asi hnedka to první. Je to stojí 3 levely, aha. Tohle je zadarmo. Skvělý. Tady máme naši plochu a jdeme na to. Yes, já se cítím jako doma. Víte, kolik mám nahraných hodin na Tycoonech? To je neskutečný. Tady zadarmíko hezky, no jo, a pojď, plivej to sem. Potřebuji peníze. Kolik nám to přidá? 5. Jako, oj, to se počítá. No, potřebujeme víc. Jdem sebrat rychle peníze. No a co jsem tak slyšel, tak až začne noc, tak se tady budou dít divné věci. Takže jakoby musíte se na to připravit se mnou. Jdu klikat. No jo, už to jede. Zkusíme co nejvíc asi do večera, nebo já nevím, jak to mám udělat. Nenapadá mě teďka lepší nápad. Ale máme tam jako 300. Počkat. Dobře, půjdu to vybrat. Vezmeme něco. Co tady můžeme dát? Další, OK. Kde mám peníze? Jo, tady, 169. Je tady něco ještě. Všechno drahý. No lidi, takže jdem zase vydělávat. Tady si stoupnu, že jo, a jedu. Já mám strach, ale že začne za chvilku se stmívat. Teď nemám vůbec nic, jak se mám bránit. Teďka opět čekuju ty stromy za mnou, jestli tam nikdo není. A vypadá to v pohodě. To je strašná nostalgie, ale tyhle ty Tycoony. Hrajete to ještě někdo z vás? Já, jako abych se přiznal, tak vůbec. Možná bych to mohl zařadit. Třeba občas, nevím, třeba 5krát do roka, že bych vydal nějaký Tycoon. Ale uděláme to takhle, když mi pošlete třeba do komentu nebo na Instagram nějaký dobrý, co stojí za to si zahrát, tak ho možná natočím. Máme 1110, wow, to je hezký číslo. Teď jsem to zkazil. 3. dropper, mega dropper můžeme ještě, OK, tady bude nějaký upgrader, ne, za chvilku. No jasně, za 2500, tak já se tady se stoupnu a jdu vydělávat. Na upgrader jako ještě musíme šetřit. Ukaž, jdu se podívat a je to tady. 2500, dáme upgrader, první barvu, jo. Takže to beru tak, že to je prostě zlatý. Vytváříme tady zlato. Podívám se okolo. Vypadá to jako, že je všechno v cajku zatím. Nikde ani noha. Nebo něco podezřelýho, jako nevidím. Počkat, ale co je tady? Nějaká cedulka. Jo, to je prostě moje cedulka. Máme tady další 2500, ale... No, jo, dáme tady dropper, aby to bylo rychlejší, že jo, samozřejmě. Takže ani nemusím moc klikat. No a důležitý bude, aby jsme měli nějaký věci tady, že jo? Aby jsme se mohli bránit. Jestli to vůbec půjde teda se bránit. Si pamatuju vždycky, že v těch Tycoonech jsem používal, že si můžu koupit nějaký peníze, takže to bylo rychlejší a tady to asi není nikde. Takže musíme hezky poctivě. Žádný robuxy. A ono se stmívá, lidi. Ono se fakt stmívá. Ajajaj. Rychle se beru peníze. 5000, OK. Nakoupíme nějaký věci, tady můžeme. Dekorace, nechci dekoraci za 5000 teď. Ale asi budu muset. Upgrader stojí 12 000. Ty kráso, nějakou stěnu. Oh, je tma. Ne. Je tu. Oh. Co se teďka bude dít, jako? Objevil se démon. Můžu někam zdrhat, halo? Máme přežít noc. Fú. Lidi. Jako... Máme baterku. To je sice krásný. Můžu... Můžu normálně. Něco se nám tady rozbilo. Jo, skvělý. Takže nám to teďka vůbec nebude fungovat, mi chcete říct. Já bych si rád jakoby vydělal. Máme dobrý dveře tady. Ale pozor. Tady se nám může někdo dostat. To není hezký vůbec. Poběžíme. Co tady? Můžu to nahodit? Nebo? Všechno v pohodě asi. OK. Nevím vůbec, kolik mám peněz teďka. Tady tudy nám taky někdo může přijít. Já nevím, komu koukat lidi. Když zjistím, že jsem přežil, jako. Máme normálně počkat, až bude den a konec? Jako zatím tady nikdo není. Popravdě nevím, co mám dělat vůbec. Tady nefunguje nic, můžu to jenom otevřít. Ty kráso.
už začne den, ale no mě to zabíjelo normálně, viděli jste to? Já musím být tady asi. Oh, co se děje? Něco jsem slyšel. Já slyším, jak tam někdo seká. To snad ne. Fakt slyším, jak tam někdo seká. Obejdem to tady, ale nikde nikdo. To levituje trošku tady, se mi zdá. Jako mohl by už začít den. Oh, tamhle někdo je. Rychle běžím. Prosím. Ne, on mi tu jde. Kam mám jít jako? Ne. Prosím, nech mě. On mě sek. Jsem mrtvej. Já nevím, kam mám jít, lidi. Jsem mrtvej za chvíli. Může začít den, prosím. Kudy jde? Oh, on sprintuje. Reklama. Už. On normálně šel cvičit, chápete to? Tady se podívám nastavení. Oh, je to portlo tady a začal nový den. Ty kráso, díky bohu. On tam normálně sprintoval strašně dlouho. Tu hudbu asi vypnu. No a jdeme zase makat tady. Vůbec nevím, co to bylo a jestli tam šlo něco udělat, ale prostě jsem čekal a nakonec zmizel. Jako tady, to můžete jenom otevřít a interakt. Až teď? Předtím to nešlo, předtím to šlo jenom zavřít. Takže nahodíme pojistky. Co se stane teď jako? To je nějaký démonický. Co to má znamenat? Dobrý. Zavřel jsem to. A co teď, jako pojedete zase normálně? Asi jo? Což teďka odejdu a půjdu se podívat někam jinam. Mě to docela zajímá. Takže půjdeme rovně. Wow, ale pozor. Tady radši neskáču, nechci spadnout skrz mapu. Vypadá to, že si tam bude moc něco koupit nakonec teda. Co si tady můžu koupit? Halo, puste mě. Dobrý, máme tady shop. Můžu si koupit meč. Katanu. Asi jsem si koupil katanu. Ta katana se nám přidá teda až v noci. No super. Je tady ještě něco? To je nějaký obchod. Ahoj, dobrý den. Mohl bych něco koupit u vás? Ne, on nemluví se mnou prostě. Jo, počkat, tak když si tady vezmu třeba, nevím, Energiák a chci si koupit item. Nic, tak já krádu, čau. Fakt skvělý, jsem mrtvej. Pam. Máme na upgrader číslo 2, na 3 už nemáme bohužel, sakra. Jo, ale to půjde furt rychleji a rychleji, že jo, to je dobrý. Netěším se vůbec na noc, ale absolutně jako. To byla nejhorší noc a já vlastně nevím, kdo přijde další noc, to se bude měnit. Teďka to byl ten běžec a kdo bude dál potom. Jsem zvědavý, za jak dlouho to zvládnu, takhle poctivě, bez toho, aniž by si kupoval nějaký peníze navíc nebo něco. Kolik tady toho máme? 14 000, OK, to se bude hodit. Tak, upgrader číslo 3. A prosím, vydělávejte mi strašně moc peněz, potřebuju peníze a utíct tady odsud normálně. Mám pocit, že se tady hejbe stín a stmívá se pomaličku, sakra. Ale dobrý je, že v noci bychom měli dostat tu katanu, tak snad ji nějak využiju a neumřu zbytečně. Taky záleží na tom, kdo přijde, že jo. Což to bude nějaký OP vrahoun prostě. VIP. Neudělal nic s katanou. Jo, hejbou se stíny, za chvilku bude tma. Což uteču k někomu jinému, tady jsou i lidi, že jo, na serveru, no jasný. Co mají svoje tajkuny, takže bych běžel prostě k ním, myslíte, že to bude fungovat. Já chci nějaký auto, abych mohl odjet. Disco Hyperbike za 25 000. Headset, jasně. Kdo by si kupoval dekorace za 5 000? Speed. Potřebuju speed. Životy. Jump. OK, to se bude hodit. Funguje to? Jo, speed taky funguje, nice. Nějaký stěny tady, gear, platforma, počkat, máme gear nějaký, jasně, já jsem dostal dort a už se stmívá lidi. Tady nějaký ohnivej ten, a co to je tady to? To je nějaká zbraň? Co to střílí? Co to sakra bylo, já ani nevím, co jsem vystřelil. Safe room? OK. Ne. Kdo to bude teď? Zrovna když jsem postavil safe room, teda nepostavil, ale snažil jsem se o to. To bude hrůza lidi, možná umřu. Dobrý, mám katanu. Nebojím se jí použít. To je ta safe roomka. Na co mi to je? Na co mi je teďka, že tady zavírám ty dveře, když ten zabiják může přijít tudy? Můžu to nějak dostavit třeba? Však... Co to má znamenat jako? No,
jsem asi v řiti, hele. Dekorace, fajn, postavím si tady dekorace, super, krásný, máme dekorace lidi. Hele, když tak, zkusím toho vraha nějak tady zase na ten pás dostat. Jak to už Vůbec jedlo. Tak, jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr a jestli chcete druhý díl, tak vám ho udělám a jestli se vám fakt líbilo, tak mi fakt dejte like a odběr a zatím čau.